Dobré ráno, dneska dělám kávu ve velký konvici, protože ji dělám nejen k snídani, ale i do termosky, protože jedeme na výlet. Jupí! A venku je krásně. Jdeme snídat a já jsem neodolala a už zkusila jsem dát kafičko do tady těch srdíčkových hrnečků. Myslím, že se svařákem to bude hezčí ještě, to bude červený, ale i tak je to, myslím, takový prýma. A jsou hrozně lehounký. A opravdu, když si chytnete, tak to nepálí, protože je tam dvojitý obsah. Ne, je tam vzduch prostě, nebo vakuum, nebo něco takového. Na to se mě neptejte, to já nevím. Ale prostě funguje to. Není to horký. Dobrou chuť, pokud zrovna snídáte. Vyrážíme na výlet. Přemýšlela jsem, do čeho se oblíknout. A protože dneska má být docela teplo, tak jsem zvolila ještě dlouhou sukni, ale protože mi pořád mrznou ty nohy, tak si pod ní beru dlouhý podkolenky, aby prostě nožičky byly v teple. Plus ještě vyberu s sebou rukávník, kdyby náhodou se trošku ochladilo, ale já myslím, že to bude v pohodě. No a co vám chci ukázat, na krku mám věstonickou Venuši a mám k ní hezký příběh, ale ten si nechám na někdy jindy. My jsme vyrazili na výlet a teď jsme dojeli do Trhových Svinů a já se těším, protože tady jsem ještě nikdy nebyla. Tak musím to napravit. Trhové Sviny, městečko 19 km jihovýchodně od Českých Budějovic na soutoku Farského a Svinenského potoka, kde žije přibližně 5300 obyvatel, nás bohužel přivítalo tak trošku rozkopaným historickým jádrem. Nicméně i tak jsme si tam našli spoustu hezkých věcí a hlavně prošli celý okruh, o kterým vám ještě budu vyprávět. Pokud vás zajímá, proč se Trhové Sviny jmenují Trhové Sviny, tak to vám lehce vysvětlím. První písemná zmínka pochází již z roku 1260, kde se píše o člověku jménem Hojer von Schweinitz, což česky asi ojíř ze svin, a je z rodu Vítkovců. A v roce 1481 získali sviny od krále Vladislava Jagellonského právo pořádat dvakrát za rok trhy. A městečko tak získává přídomek Trhové. Na náměstí, které teď trošku náměstí nepřipomíná, můžete vidět například kašnu. Je to šestiúhelníková kamenná kašna uprostřed náměstí a pochází z roku 1864. Naproti kašně, přes to staveniště teď a normálně přes silnici, můžete vidět radnici. Ta je asi z 16. století, ale dnešní stavba pochází z roku 1845. Stojí uprostřed řady měšťanských domů s kompaktně zachovalým podloubím a po celé jižní straně náměstí. Z původní radnice pochází kamenná obruba malovaného znaku ve štítě budovy a gotické podsklepení. A radniční štít je doplněn novodobějšími sochami králu Jiřího z Poděbrad a Vladislava Jagellonského. Na náměstí také můžete najít sochu svatého Jana Nepomuckého. Je to barokní sloup právě se sochou Jana Nepomuckého z roku 1722 a byl styčený na objednávku zdejších měšťanů. Je dílem českobudějovického kameníka Zachariáše Horna a v sochařské části pravděpodobně i význačného umělce Josefa Dietricha. Pamatujete? I do Budějcích nám tady dělal kašnu. A na vrcholu stála původně socha svaté Barbory, ale po svatořečení Jana Nepomuckého však došlo k prohození obou plastik, což vede k určité kompoziční nevyváženosti celého sloupu. A my se pomalu přesouváme ke kostelu Nanebevzetí Panny Marie. Je to původně raně gotický kostel z konce 13. století a byl přestavěn ve druhé polovině 15. století. Tuto pozdně gotickou přestavbu připomíná kamenná deska s vytesaným znakem města s latinským nápisem z roku 1485, která je vsazena nad jižním portálem. Bohužel v této chvíli, kdy my jsme tam byli, byl kostel uzavřen, takže vám nemůžu ukázat vnitřek, který určitě byl zajímavý,
protože je uvnitř i socha trhosvinenské Madony z roku 1520. Jsou tam 4 boční oltáře svatého Jana Nepomuckého, svatého Josefa, svatého Vendelína a svatého Linharta. A také barokní oltář v kapli svaté Barbory v přízemí věže. No, tak jsme si aspoň poslechli, jak odbíjejí zvony na této věži a možná někdy příště se dostaneme i dovnitř. Nicméně důležité je říct, že kostel patří k nejcennějším památkám pozdní jihočeské gotiky, mimo jiné díky tomu, že jeho vysoká sedlová střecha má zachovalý původní dřevěný krovy. A před kostelem stojí kamenný kříž. Je řád muk. Muk? Mhm. A je jedlej? No, nevím, myslím, že to není nějaký jako okrasný. Aha. A kudy teda půjdeme? No to ještě nevíme, no půjdeme do parku sem. Mhm. No a pak můžeme třeba po nábřeží jít jako zpátky. Super, tak jo. To pak to vlastně po nábřeží, to se vede tady, že jo? Mhm. Dobrý den, jdem za váma. Co to je? Ne, fretka to není, to je bobr. Ani bobr. No to je vidra. Já jsem už říkala vidra, aha, tak to jsem se tak zmátla. Ježíš, to je ruk. Těžké. To je báři hradecký. A takhle jenom je venčí, tam máte jí doma? No. Super. A má doma nějakou vodu jako? Tak ona má vodu akorát na pití, když je doma, jinak. Jo, nekoupe se, jako nemáte třeba jezírko? To je, v létě jezdíme k rybníku, když jsme potom doma, tak doma má vaničku s vodou. A... Ježiš, to je hezké. To jsem poprvé, co vidím vidru jinde než z ohrada. Rybáři jak odchyty, jo? No, rybáři hlavně našli takovýhle miminko. Aha, a vy jste jí vychovala. Nemocný, oči měla nemocný, kožich měla nemocný, tak jsem se k ní přilnula, vy, tak jsme začali léčit, no a jsem s ní spala, ona spala se mnou. A... Ježiš, a jak se jmenuje? Berta. Je, Bertí. A slyší na to? Slyší. Takže se normálně jako domestikovala jako pes třeba? Jako umí za váma chodit a no, tak? No jako ona má svoji hlavu, takže jo, je trošku... musím jí mít na vodítku, ale když potom třeba jak jsme na rybnice, tak tam ji občas pustím a pak zavolám a ona přijde. Skvělý. No a krmíte jako rybama, nebo co jí jako dáváte? V zajetí, ona když je v zajetí, ona ty ryby moc nemůže. Ona má ty ryby jenom občas, to jí dáváme, ale hlavně jí dávám kuřecí krky. Aha. Jinak je... Jinak dá se pohladit? Jo, jinak je čipovaná, je očkovaná. A je to šelma zlatá? Ne, no. radši ne. Ona už je, jsme už od rána venku, už je nervózní, aha, už chce jít domů. Tak my vás nebudeme zdržovat, ale bylo to úplně z... Wow. Nějaký mám čipovanou, očkovanou. Máme každý rok prohlídky s ní, takže je relativně v pohodě a máme i na ní povolení, což musí být, jo. Aha. Takže máme na ní veškerý papíry, všechno má i pás cestovní. Skvělý. Viděli. Jo. Ježíš, no, protože jí slidí koři. Aha. Tak ona také vydává skřeky, no a když potom také vydává někdy skřeky, tak konečka, dej si na mě pozor, nesahej na mě, nebo jo. Tak já jdu dál. Tak kudy jdem? Další náš cíl bude Buškův hamr. Super. A možná bývalou jabloňovou alejí jdeme ke kostelu Nejsvětější Trojice. Těch jabloněk je tady fakt hodně. A i asi jiných ovocných stromů. Tady je švestka. Možná tam i nějaká švestka je. Tamhle vidím. No jo, a trojúhelníkový to není obvyklý tvar. Aha. Jako gotický jsou hranatý, nemají čtvercový průřez nebo se s těma skosenýma hranama. Renesanční barokní jsou kulatý. A trojúhelníkový si myslím, že jsou akorát v té štěk. Štěkři. A tam vlastně trojúhelníková. Nahoře tam. Tam ta kaplice, protože on má kroucený ten. No a viděl jsi teda už někdy takhle trojúhelníkový sloup Boží muka? Ne. No vidíš to, co jsme objevili?
A mě fakt zajímá, proč ten kříž má ty další dva, to taky musím zjistit. Že pravoslavný to není, že jo? Pravoslavný má jenom dva a pak jeden takhle šikmo, jako, mm-hmm. jak mají slovenský vlajce, ale jdu to nevím. No, tak to zjistíme. Tak jsem to zjistila. Je to kříž papežský. Má tři příčky, seřazené podle délky. Mají stejný význam jako papežská tiára. Ta je pro změnu složená ze tří korunek. Je to znak trojité papežovy moci. V církvi bojující, vítězné a trpící. Pěkno. Nebo pěknej, Marti? Má vemeno. Má vemeno? Jo, teď to vidím. Je to kravička, ale má takovou zvláštně hezkou srst. Má nějaký zvláštní plemeno. Čau. 56-24-51. To je blbý jméno, co? A jak má v očích ty mouchy? Chudíčku. Ahoj. A jak ty se jmenuješ? Ty máš tak chlupatý uši, že to nevíme. 61. Něco. No jo. Čupak. No, taky máš mouchy kolem očí, chudáčku. Hele, ona jde za náma, ta druhá. Podívej, jde za náma kámoška. Že to jsou tak krásný zvířata. Jak to někdo může jíst? Rozloučila jsem se s kravičkama a pomalinku se blížíme k patrně nejpůsobivější památce trhových svinů a nejbližšího okolí, což je poutní kostel Nejsvětější Trojice, necelé 2 kilometry jižně od města. Prokazatelně již v 16. století stála v těchto místech kaple Svatá Trojice, k níž směřovaly kroky desítek poutníků. Z prostředků shromážděných dobrovolnými sbírkami byl v letech 1708 až 1710 postaven dnešní barokní kostel, u něhož však znám autor není. Stavba má 3 oltáře, trojici štítů a věžiček, trojúhelníková okna a obklopuje ji 6boký ambit se 3 věžicemi. Bohužel i tady bylo tentokrát zavřeno, nedostali jsme se dovnitř. Byť klíčovou dírkou jsme viděli, že se vevnitř jsou otevřené dveře, takže někdo tam nejspíš chodí větrat. Nicméně cenou barokní nástropní fresku Nejsvětější Trojice, kterou vytvořil roku 1709 českobudějovický malíř Bonanela, vám neukáži. Ale co stojí určitě za zmínku? Je pozoruhodná trojboká kaple, kousíček právě od kostela, která prý skrývá pramen vody. Jemuž bývala tradičně připisována léčivá moc, především proti očním neduhům. No, tak jsme se tam šli podívat a museli jsme si také ty oči trošku posílit. A nejenom oči. Záleží na tom, co všechno chcete vidět. Stojíte-li přímo proti, nevidíte skoro nic, leskne se. To je pravda. Chcete-li vidět Ježíše a Ducha Svatého, jděte zcela doprava. Jdeme zcela doprava. Tohle je prava. No, trošku tam vidím. Chcete-li vidět Otce a Ducha Svatého, jděte zcela doleva. Ano, vidíme ho. Chcete-li vidět celou Nejsvětější Trojici, nezbývá než pokleknout nejlépe k modlitbě, hluboko se sehnout a pohlédnout vzhůru. No, není to dobře zařízené? A funguje to. Ještě takhle zkusím. No, prozřel jsi. No, nevím. Držíš? Držím. Ale voda je dobrá. Chceš ještě, Zlato? Jo. Hele, skončil tu nějaký poutník oholi. Napil se a hůl tu nechal. A šel dál. Takže no, je to asi léčivý. Odhazují ty berle. No právě. Odhazují berle a všechno možné. No.
Našli jsme tu útulek, prasátka teda nevidíme, ale pobavil mě tenhle nápis. Mají tu asi jídla dosti. Jeden vtipný nápis. Tráv je dost, nemáme půst, strč si své pamlsk do vlastních úst. A už vylezlo, tak tady je. Dobrý den, vítáme vás u skvostný restaurace u Obory, kde se dneska bude podávat skvělý gulášek, negulášek s houbama a k tomu pečivo. A možná bude i kafíčko, když budete hodný. Protřepat? Nemíchat. To bude dobrého, pane kuchaři. No, tohle. Už se zbíhají slany. Dneska to bude ještě rozleželý. Konzistenci to má úžasnou. Roztřeno na pařížskou dobrou chuť, pokud třeba zrovna taky obědváte. Naší další zastávkou bude Buškův Hamr, tedy kovárna na vodní pohon, který se nachází zhruba 1 kilometr jihozápadně od Trhových Svinů na toku Klenského potoka. A představte si, že tady mě Martin skvěle poučil, co vlastně znamená náhon a jak se takový hamry, ale nebo taky i mlýny, protože to je pořád jeden a ten týž princip, poháněli. Tak si to pojďte se mnou poslechnout. A pak si o Buškovou Hamru řekneme víc. A Martin říká, že to je náhon a já vlastně vůbec nevím, co je náhon. Jak si poznal, že to je náhon? Takže potok teče tady dole. Počkej, potok teče tady dole, no. No a tady prostě je oddělená jakoby část, která vede vejš a vede jak tomu mlýnu, že jo. Náhon je prostě voda na mlýn. No a jaký zrychlej, když vole jede docela pomalu? No to nejde, tam jde o to, že... Potřebují jenom tu vodu. Potřebují tu vodu a ono, než to k tomu mlejnu doteče, tak tam bude vejškový rozdíl mezi tím potokem několik metrů, že jo? Aha. A pak vlastně to nechají padat na to mlýnský kolo. Aha, tak to jsem nikdy o tady tom neuvažovala, takže prosím vás, tohle je náhon. Zase, já jako to slovo znám, ale že se to takhle dělá, to jsem vůbec netušila. Já jsem si myslela, že stavějí mlýny tam, kde je voda už, jako, že jo? Že tam teče potok, tak tam postavím mlýn. To právě nikdy neměla tu sílu. Takže prostě mu musíš několik set metrů proti proudu to jakoby svést část, udělat tam jezd, že tím to jakoby zahradíš, svedeš to po vrstevnici a tím dostaneš prostě ten vejškový spát. Aha. To dostane jakoby k tomu mlýnu. To mě nikdy nenapadlo. Podívej, tady už jakoby okolik to je vlastně vejš než ten potok, jo? Aha. No, tady jdem přímo. No tak o metr určitě, možná o dva už tady. No, tady to je vidět krásně. A potom z toho mlýna zase jí pustí do toho potoka tu vodu. Tak já to jdu vypnout, než tady zakopnu a spadnu do toho. A po pár metrech je tady už vidět krásně ten rozdíl, jak nízko je potok a vysoko je ten náhon. Ještě mě teda zajímalo, jak to, že ten náhon tak stojí, jakože ta voda neteče, ale ono se to možná spouští na ten mlýnský kolo, nebo nevím. To uvidíme na konci, tak já vám to tam určitě ukážu, protože samotnou mě to fakt zajímá. Nikdy jsem takhle o mlejnech neuvažovala. Já si fakt myslela, že to postavili přímo na tom vodním toku. Tam je vstup zakázán, ale jo, ono to vede dolů. Už to vidím. No, tady někde. Jo, vidíš, tady podle mě to je to koryto, nevím, co jsem říká vantroky, který a tam je vlastně to kolo. Nebo ty kola jsou tam. Vantrok, to je něco, co jsi říkal, že je blbý jak vantrok, ne?
Ne, tak troky, ne? Jak troky, aha. Troky, ale sumecky, podle mě, ale vantroky jsou podle mě tyhle ty... Je tohle ty teda vantrok. No. Co vlastně přivádí to na to kolo, že jo? Uh-huh. A tam to prostě teče přímo na ty lopatky. Takže ten náhon vlastně teďko tady je takhle... A není to velký spát? No ne, tak tam jde o ten spát jakoby dolů, že jo? Je takhle. Ta voda prostě, aby měla sílu prostě jakoby tím... Roztočit ty kola. Tím jakou vejšku vlastně spadne. Jo, jenom že kolo se netočí zrovna. Ale kdyby se točilo, tak pohání nějaký. Podle mě to mají zavřený, že tady mě jenom prosakuje tady někde spodem, jo? Aha. Jinak podle mě by to teklo jako mnohem víc. Muškův hamr byl založen v roce 1780 v těsném sousedství mlýna na kostní moučku. Hamr je jedním ze tří zachovalých funkčních hamrů na území České republiky. Zdejší unikátní dubový buchar s názvem Kobyla, jímž hamerníci opracovávali železné výkovky, je ovšem se svou hmotností kolem 300 kg v republice největší. Dokáže kovat rychlostí až 150 úderů za minutu. Muškův hamr se nalézá v oblasti, kam průmysl pronikal jen velmi pomalu a i dnes se jedná spíše o krajinu zemědělskou s malým výskytem průmyslových podniků. V okolí Trhových Svinů se do dnešních dnů zachovalo několik kováren, využívajících jako zdroj energie vodní síly potoků a říček, hojně protékající v této oblasti. Hamernictví a s ním spojené sekernictví byly dlouho na Trhovosvinecku typickými řemesly, která jsou bohužel dnes již plně zaniklá. Buškův hamr je funkční technickou památkou. Celé zařízení je poháněno třemi vodními koly, jenž uvádějí do chodu buchar, brus a dmychadla u výhně. K přívodu vody na kola slouží v hamru uměle vybudovaný náhon, jak jsme si ukázali, s přepadovou vodní kaskádou. Veškeré toto zařízení je za příznivého stavu vody v Klenském potoce možno vidět v provozu. Součástí expozice výrobní části hamru je i jedinečná kolekce nářadí hamerníka. Dochovalá kleště, kladiva jsou předměty s velkou historickou hodnotou. Z dodnes zachovaných hamrů byl právě ten Buškův provozován nejdéle. Rodina posledního zdejšího hamerníka v obytném stavení u hamru žila ještě koncem 70. let 20. století. Do roku 1948 hamr ještě běžel, ale majitel Jan Bušek sám už pro nemoc nemohl své řemeslo provozovat. Postupně tak hamr ztrácel na svém významu, neboť nesmírně namáhavá práce byla nahrazena novými technologiemi přímo v zemědělských dílnách tehdejších státních statků. Hamr fungoval až do roku 1950. Rekonstrukce do současné podoby proběhla díky několika technickým nadšencům v letech 1990 až 1995. No a my pokračujeme kolem Buškova hamru zpátky do Trhových Svinů. A je to takový okruh, naučná stezka. A je moc hezká, takže určitě doporučujeme. No a my se pomalu vracíme do Svin. Tamhle už je ten kostel, u kterého jsme byli na začátku. Krásný den. A na konci cesty mě něco cvrnklo do nosu. Ne, našla jsem to tady u cesty. Ale říkám si, co v nich asi bude. No vzhledem tomu, že mají vyžraný dírky, tak asi nic. Ale můžu přemýšlet o šatech, kamizole a tak. Tak jo, takže my pomaličku se blížíme už k autu a pojedeme směr Budějce, ale byl to moc krásný výlet, krásná procházka. Docela jsem zvědavá, kolik jsme toho ušli. No, ušli jsme něco i navíc, protože no, to ani nechtějte vidět. Já jsem zase ztratila ten ovladač k té selfie tyči. No, ale tak jsme se kousek vraceli a našla jsem ho. Ale jenom malej. Martin má taky své tři oříšky, tak máme každý tři oříšky, ale on je má určitě plnější než já. Tak my už pomaličku jedeme z Trhových Svinů do Budic. A já jsem koukala do komentářů a vy jste mi tam psali, jsme včera zapomněli říct, jak se nám bond líbil. Tak za mě, protože to byl můj první bond v kině, trošku jsem se bála. Jsem ti hodně zamačkala ruku, co? No, ale jinak bylo to za mě moc dobrý a takový jako, já nechci říkat, o čem to bylo, protože by vám třeba zkazilo, když na to půjdete, ale
pro mě tam hrozně moc velký efekt mělo to dítě. To prostě, tam někde dají děti a jsou ohrožený, tak já prostě z toho nemůžu. A musím říct, že tenhle ten bond je škoda, že už... To taky jsem asi neměla říkat, že jo? Jsi nic neřekla ještě. Ještě jsem nic neřekla, jako já říkat nebudu. Ne, že byl fakt dobrý. Ale přesto jsme se rozhodli, Marti, co? Jestli se podíváme ještě? Na nějakého staršího, na který jsme ještě neviděli. Ta Marti už jich viděla asi víc než já, ale asi to dneska večer budu chtít. Už jsme na stejno. Jsme akorát někdy viděli víckrát. Tak jo, takže za mě James Bond dobrý a vůbec mi nepřipadlo tak dlouhé, jako když jsme si říkali, že to bylo dvě hodiny. Dvě a tři čtvrtě hodiny. Ty brďo, to se mi vůbec nepřišlo. No a tvoje hodnocení, Marti? To je skvělé. Jednoznačný, není třeba víc říkat. Po návratu z trhových svinů jsme ještě rychle zaskočili do Griegerovy 51, kde byla výstava Bí papír, nebo tak nějak, já se omlouvám, jestli to komolím, ale byla to výstava všeho kreativního, co se týče papíru. Poznávala jsem tam známé tváře a ráda jsem poznala i ty neznámé. A trošku jsme tam prošli, sice už před koncem, takže tam nebylo všechno jako na začátku, ale i tak se mi to moc líbilo. A já doufám, že takhle stejně v pohodě proběhne letošní listopadová Dubeč. Bližší informace vám ale dám až po volbách, protože to se ukáže, jak to všechno bude. A jestli můžu poprosit za mě, prosím vás, běžte volit. Tentokrát to asi je fakt důležitý, abychom zase už mohli žít normálně. Děkuju. A s Martinem si večer díky projektoru dáváme domácí kino. Bondovku z roku 63, From Russia with Love, s Connerym v hlavní roli. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.